Nenasytný vlk. Jednou jeden vlk, který žil na pokraji lesa, se vloupal do vesnice a ukradl veliký kus masa. Sedl si k jezeru a pomalu začal žrát. Jenže jen co se zakousl do té šťavnaté pochoutky, tak najednou zahlédl ve vodě svůj obraz. Nebyl to moc chytrý vlk, a tak si pomyslel, že to, co vidí na hladině, je obraz jiného vlka s velikým kusem masa v tlamě, jako má on. A protože byl nenasytný, tak na toho protivníka ve vodě začal štěkat a doufal, že tu jeho kořist získá on sám. Pak se za ním vrhl do vody, ale protivník nikde nebyl. Pak teprve si všiml, že mu jeho maso, které držel v tlamě, spadlo do vody a potopilo se až na dno. Takže nakonec mu místo dvou kusů nezbyl ani jeden. A opravdu platí, že kdo chce víc, tak nemá nakonec nic.